ale mám tu jednoho kluka, který mi pořád dává pusy. Tady já. Ten. A ten. Já fakt nevím, proč mít dítě. Formálně jsem svobodný otec s jednou dcerou, kterou mám ve střídavé péči. Halo? Já to nepotřebuji. Je to důležité, aby tady prostě něco běhalo? Neumím svůj život naplnit ničím jiným než dětma. A věděla jsem, že jestli nebudu mít děti, tak prostě můj život bude bez smyslu. Rodina jako zmizela, akorát prostě vypadá jinak. To, že se lidi nevezmou, jako mají spolu děti, to je přece taky rodina. Jako rodina neznamená manželství. Kolik máš nevlastních sourozenců? Počítal jsi to někdy? Ne, nepočítal. Nezajímá mě to. Je důležitý otevřít téma nerodičovství. Ukazovat lidem, že se svět nebortí. Krev je voda. Krev není voda. A jo. Stejně dobrý rodiče jsou dva chlapy, jako dvě ženský, jako chlap ženskou, jako matka s babičkou. Kdo je tady divnej rodič, já nebo ty? Nikdo z vás nebyl plánovaný. Byl to tvůj plán, mít tak početnou rodinu? Já děti nemám ráda. No. Jsme přemnožený, ta planeta to ani není schopná uživit. Jsem na to sama a to taky to funguje, no. Očekávat, že rodič nebude dělat chyby, je totálně naivita. Ten okamžik, když tam figurují ty děti, tak mi to dává nějaký jako smysl, že to má nějaký jako pokračování, že to není jakoby konečný. Co se stalo? Já se ráno. My už jsme zvyklí za každých 10 minut.